Ahoj všem, chtěl bych vám ukázat obraz v obraze. Jak udělat, pokud máme zmenšení v pravém horním rohu, aby jsme to roztáhli na celou plochu. Takže si najedeme, dáme dvě vrstvy videa nad sebe. U první vrstvy si dáme otevřít editor efektů. Tady použijeme efekt 2D 3D. Dáme bez toho. Teď si zmenšíme obraz na velikost, kterou chceme, a umístíme ho do jakéhokoliv místa, které se nám líbí. Tak to dáme třeba vpravo nahoru. Můžeme buď to myší, anebo taky můžeme ovládat vzdálenost šipkama na klávesnici, pokud se přivedeme do této položky. Ještě osu Y, zvedneme to. Asi v těch místech. Teď si můžeme přijít, jak to vypadá. Takže to je klasický obraz v obraze. Jedou dvě videa na jedný ose. Ale pokud bychom chtěli plynule zvětšit to menší video na celou obrazovku, tak to musíme udělat pomocí. Tak, najdeme se do tohohle místa, od kterého by se to mělo zvětšit. Stiskneme toto kulaté tlačítko. Teď se nastavíme, tady teď to bude furt malinký. Tady se nastavíme vzdálenost, na kterou by se to mělo zvětšit. Takže tady nastavíme 100% velikosti videa. Máme zamknutý zámek, takže se nám přeskočí ve dvě vrstvy na 100. Tady musíme nastavit 0. 0 osa X a 0 osa Y. Tak, máme to vystřídené. A už to u tohohle místa jede celé video velké. Teď to pustíme ještě jednou. Je to malinký a v tom bodě, kde jsme to zadali, se video plynule zvětší na celou obrazovku. A to je všechno. Pokud se vám video líbilo, pomohlo vám, dejte mu like, třeba se můžete stát i mým odběratelem YouTube. Mějte se, Honza. Strávu. No, no, no. Jaký tam dáváš? Zatím. Jej tam má